Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a tady jsme v Penny v Pardubicích a jdeme se svést tímto výtahem. Penny je nákupní centrum. Už tady je první závada, chybí cedulky o výtahu. Jo? Takže tak, výtah nám přijel. Tady také chybí štítek. Osvětlení je taky jako mizerný. Ale ten motor je dobrý. Tak, jedeme dolů. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa.